Vítejte u dalšího videa, dneska si zahraju hru, která se jmenuje GTA Online a jsem tady s Kozlem. Nepozdravím me. Dobře, a dneska budeme dělat takovou menší challenge, kdo z nás najde lepší auto, rychlejší auto na normálně GTA ulicí. Může být na parkovaně i jet. Jo, může být. A máme na to 5 minut. Ano, ano, ty si všechno vysvětlil. Máme 5 minut na to najít rychlejší auto než druhej. Mám ti nechat vyhrát pro video? Ne, ne, ne. No jo. Po videu si domluvíme. Jo. A bude to úplně legit nejvíc. Koupíš mi hambáč? No. Au. Tak já taky, tak ne, tak já jsem se nerozjebal. Ok, a dáme teda timer na 5 minut, poběž ke mně. Pojď na popelnici, tam je náš domov. Dobře. Já mám tady domov, naproti tobě. Dobře. Kočku, lec mi z té hlavy. A máme na to 5 minut, takže 3, 2, 1, jdeme! Ty běžíš na druhou stranu. Víš o tom, že tady je parkoviště? Je taky. Aha, do prdele. Počkej, ale tam není, ne? Na molu. Aha. Ale jsou tady sami sračky. Nebo sračky, je tady to Frank Lomanovo auto, nebo jak se to řek jednou. Kámo, po mně jdou fízlova, do píče. Mám tam kamion zaparkovaný, tak mi ho neber. Kámo, já jsem možná našel fakt dost rychlý auto teďka. Jako ten kamion, kdybych ti ukradl, to by byla prdel, ty vole. To bys si mě vyhrál. Cože? To by si nevyhrál. No nevyhrál, ale byl by to dobrý content. Už mě hledaj fízlová. Asi mezi tím. Prostě jen tak běžím. Protože ty si běžíš? Ne, nebo máme si právě na přepravu jiný auto? No já jsem si vzal na přepravu rychlý auto, no. Aha. Který možná budu používat. Jako můžeme sem brát auto? Tak já jsem tady běžel, hledal. To je jiný. Do prdele, kůna plesnivá, zase. No. Tamhle jede to auto, který jsem chtěl ukrást. Ne, tamhle je další. Oni mě ho vzali, to jsou svině. Já už mám auto rychlý. No, budeme mít to stejný. A ukradl jsem ho před policejní stanicí. Ale jako nechci nic říkat, jo, ale máme mít to. Ty vole, tak tohle nevím, jestli vyhraješ. Takže končíme, jo? Mě chceš říct. O jo, asi. Já už mám takhle. Já mám taky, no. No ty jsi nahoře, počkej, já jedu za tebou. Tohle to prostě ne... Já mám akorát rozbitý čumák a skola, nesmím jen do sebe bourat. My máme stejný! Máme stejný! Kamo, a dokonce máme stejně černý, ok, no tak si dáme drag race na dálnici, pojď, dáme si drag race, dělej, 3, 2, 1, teď. Kam až se jede? Nevím, prostě kousek. Yes, mám rychlejší. A nesmí se bourat, to. Jasně. Nesmíme brát stejné auto. Dobře, nesmíme brát stejné auto. Takže, postavíme se na něj. Jo a pak až je budeme mít, tak si řekneme, který to je, aby jsme neměli stejný, aby to bylo chápeče. Ne. Prostě jenom nesmí být tohleto auto, to nesmí být. Ok. 3, 2, 1, teď. Nevás dát za zastavení. Ne, nebudeš ke mně nastavovat, co jsi to zkoušel. Je dost pomalý, no. Já mám zatím nějakého Mustanga, nebo co to je. Akorát mám jak to chyt. Občas. Lak. Ale natáčím. Na Discordu se nesekáš, to je nejhlavnější. A ve hře taky ne, asi. Asi určitě. Je není. Jako v realitě by určitě takhle nevypadala americká garáž, tam to je přeplněný určitě, vole, každý den, ty vole, celý den, ale...
momentálně to nějaký prázdný, no. Ten nejvyšší patro, tam taky nic není. Mám auto. Já ne. Můžeš... Já jo. Piče. No ruši bez střechy, tejto. Stejně ale bez střechy. Doufám, že zase nebudeme mít stejný. No, Blendy. To nevím. Kolik máš času na najítí? 2,5 minuty. Kolik je hodin vlastně? 3 ráno. Já si myslím, že jsou taky na hodinách. Jo, to já taky no. Ty jsem ale naboural do auta. Okay, so you're in serious trouble and you need my help. Okay, okay. Kam já si musím vzít asi tohle auto, ty vole. Protože já vůbec nemám štěstí na naleznutí normálního auta. A nesmí se do sebe bourat. Jo, jo, já jsem předtím naboural, protože jsem věděl, že prostě jsem že už vyhrávám. A pak už ke konci to bylo... No, prostě. Taky už máš vybraný. Jo, mám. Takže, 3, 2, 1, teď. No tak ty vole, co? Co? To je Ferrari. No já nevím, co to je za auto, já jsem... To je Ferrari. No, gratulace, no. Jak se vyhrál. Takže to 1-1. Dáme ještě třetí, rozhodující. Rozhodovací. Rozhodovací, ano, přesně. 3, 2, 1, teď. Nemůžeš do tohohle nastoupit. Do toho svýho. Nic si teďka řek. No to jo, ale jakože kdyby se našel na ulici, tak se můžeš vzít na přepravu, ale tyhle ty na... Tohle je hodně pomalý. Nesmíš používat zbraně? Já jenom k zabití. Čura, proč mi tady auto nechtějí zastavit. Ale je docela rychlý tejto. Ale mě se to mi koraguje, nevím proč. Mhm, nice. Já mám auto, který se rozjíždí týden, no. No já taky. Ale to maximálku má velkou. Ale možná jsem našel auto, který fakt jako... Tohle jde hodně pomalu, ty vole. Nebo rozjezd to má hrozně špatný. Ty vole, kámo, já vůbec... Za prvý nevím, jak to mám komentovat, protože totálně tady já jardím. Ale bude vadit, když to bude stejný auto, ale jiná barva. Bude. Protože, kámo, já tady všude nacházím ty, co jsme měli do finále. Já taky teď taky nacházím. Ono existuje jedno... Dost podobný auto. Podobný, akorát nemá ty výfuky uprostřed. Dobrý, konec. Takže to, co máš teďka, tak z něj nemůžeš vystoupit. OK. A pojď asi zase k tunelu. Neskoušej ho brát. Yes! Aha, ty to máš? Já si chtěl vzít auto, co teďka jel přede mnou, ty ho máš. No, chci si ho vyměnit? Ne, nechci, děkuju. Jo, já jsem to ani jinou než krábnul. Jo. Dáme tady. Kde? Tady. Okay. Tady od tu, no. Tady. Moje je taky pomalý, popravdě. Můžem? 3, 2, 1, teď. Vážně? Yes, takže je to 2-1, takže tím pádem jsem v tomhletom videu vyhrál.
Ano, můžeme klidně ten závod dát ještě jednou, jestli chceš. Třeba to. Zkus na maximálku. To nevím. Ok, tak jdeme na dálnici, ale. Ne, pojď. Můžeme. Tři, dva, jedna, teď. Já jsem teď měl úplně na piču rozjezd, ale tak. Dávám si první osobu. Jo, to já taky no. Jedu 60. Já 80. 70. 80. 85. Ono víc jak 85 nejede. Jo, jede 90. Moje taky jede 90. A z 90 výš nechce jet. Já už jde trošičku výš, kurva. Měl jsem tam 90, ale víš, to už jde hodně těžko. No nic, ale každopádně, pokud se vám tady to video líbilo, jestli ho dejte like, čerber. Pokud se vám video nebylo, dejte dislike, zlobit se budu jak svině. Běž na můj Instač. Zlobit se budu jak svině. Běžte na Kozlův Instagram a dejte mu tam rozhodně follow, on si to zaslouží, odpálil petardy ve svém baráku. Je takový grády, že se zryp jako ten umak tam všichni. Za to si to 100% zaslouží. Jo, tam tak rok fotky na Instagram. Jo, on tam má tak rok, tak dva roky starý fotky, ale no nic, zatím, čau! Ne, máš rozbalný auto. Ne!